Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a já bohužel mám tu smutnou zprávu a oznamuji, že toto je poslední díl z Apocalypse série, protože vychází, nebo bude vycházet, nebo vyšel vlastně spíš už, no, v momentě, kdy já to natáčím, bude vycházet. A pravděpodobně v momentě, kdy vy na to koukáte, ne pravděpodobně, ale určitě, kdy na to koukáte, tak vyšel už, anebo teprve vyjde nové DLC, Megacorp, s tím i vyšel patch. A toto DLC mění opět, podobně jako Apocalypse změnilo, dost v zásadě určitý mechaniky v téhle hře. Tak Megacorp je mění ještě brutálněji a výrazněji a celý třeba tady tenhle ten panel bude vypadat úplně jinak, tady ten panel bude tady nový panel, takže dost změn, dost zásadních změn, třeba tohle tady vůbec nebude. Správa planety bude vypadat úplně jinak, bude se dělat úplně jinak, všechny mechaniky jsou jiné. Savey jsou kompatibilní, jakože ano, můžu to spustit, ano, save se rozjede, ale nedá se to hrát, protože třeba jsem v minusu 2000 energy kreditů, ne jakoby za měsíc, že jo, ne jakože tohle, ale to tady, teď když tak přemýšlím, tak jsem měl 8000 energy kreditů a minus 2000, tak nevím. Já jsem si to opečoval, ten Megacorp už mám a zkoušel jsem to a nedá se to, protože vlastně všechny ty věci, které vy musíte dělat tak nově, tak já je nemám udělaný a už jsem v takové fázi hry, že bych to pustil třeba jenom na 2 měsíce, tak jsem totálně out. A vzhledem k tomu, že na nás tady utečí Yondarani, tak to není úplně žádoucí věc, jo. No, takže tak asi jsme dopadli. Bohužel teda to takhle dopadlo. Jak to dopadlo, teď si všimnete, že tady vidíte i nějaký nový tuty okýnka, ne tuty, ale tyhle okýnka, boha, který zobrazují, co všechno se v té flotile nachází, takže vidíme ty lodě, které tam jsou, křižníky a tak dále, sílu a hull pointy total. Kde vzal Yazgavaz takovou flotilu? 8200, 6100, 1200, 590. Tohle je federační flotila. Tohle jsou přátelské flotily. To je Yazgavazu. Tohle je federační. No, my jsme v situaci v takové, že jsme úplně totálně v loji. Válčíme s Yondaranama. A jedna naše flotila je zde, 20, jakou máme sílu, 23 tisíc, další lodě jsou tady nějaký, já půjdu těžce do mínusu, já půjdu, můžu stavit federační lodě? Upgradujeme na citadelu, můžu stavit federační lodě teďka? Nemůžu, protože nejsem vůdce federace teď aktuálně, kam jsem se přesunul, je to možný. To bude trvat dlouho ještě. Tak, to je jedna... To je jedno místo, kde na nás útočí. Druhý místo je zde. 49 tisíc, 46 tisíc. Takže tuhle flotilu musíme dát na Šulmak a bránit Šulmak. Možná opěru? No, ale oni půjdou na Fuje první. Musíme Fuje asi možná. Ale Fuje nestihneme upgradeovat na Fortress, takže no, my se tam stejně nestihneme asi dostat úplně. Tady máme
Tereškovou, tak se přesuň sem. Ty jdeš zpátky, ty jdeš pryč, myslím, že, nebo se sem dostáváš teprve, nevím. Jo. Je to opravdu. Jak to, že to jako zabrali? Letí zpátky. Je nějaký možný, že vzhledem tomu nějakou obtížnost hrajeme, tak ta umělá inteligence prostě udělá jenom bum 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 a nazdar, že jo, podobně jako Mongolové. Ne, sakra, kde jsou? Kde je tady to location? Xenia... Jsem zachytil novou flotilu, jo tady, aha. Šajt. Úžasný. To je výborný. Je zajímavý, že zabrali jako tohle a tohle jako nezabrali? Jak to funguje jako? Letěj na Kergarosa nebo do červí díl? Yondarani, Quanaga. Yondarani, Ampaldir. A jo, tady tyhle ty dva, OK, už to vidím. Urychlíme to. Takže tohle to berme trošku jako takovej rozlučkový video s Human Stellar. Shit. Oni na to mají claimy nebo co? Jak poznám, jestli... Jestli má na to někdo cizí claim. OK. Construction project concluded. Jo, jsme pravděpodobně tady dovylepšovali něco. Na tu třetí rychlost to už nedává trošku. Flotila se blíží, kde máme ten Titán, ten je teprve tady. Hej, bude sranda, že půjdou nasijet, to bude hodně velká sranda. Stavíme tady ještě nějaký lodě. Co je v té flotile? Flotile? Hornet? Vase, Hornet. Co tady stavím? Capricorn. Vase, Hornet. Jasný. A najednou nejsme v minusu, protože jsem, já nevím, asi něco postavil. Možná ty Anchorage se postavili. 74 tisíc mají najednou. What the hell? Už mají najednou tak málo. Je to nezabrali, protože máme planetu tady stále. Okay. Je ta další loď tady.
Takže se tady nic nestaví do prkínka. Já ještě jenom nevím, jestli ta flotila... Jestli máme fleet na to. Co to je? Blockaded, blokáda. My můžete dělat blokády, to je nový, to nebylo. Přece, druhá flotila. Jo, tady si vybíráme vlastně celkově ty. To je zbytečný si s tím teďka hrát. Doktore, nehraj si s tím sakra, s tím jsi měl hrát před 20 dílama. Ne teď. Co máme tady? 24 tisíc. Potřebujeme to tady? Tohle jsem měl taky opravit. Jo, to vede úplně někam do pryč. Kde se vzali tady, pro boha? Jako jo, 36 tisíc najednou. Oni útočejí na tohle. Tady probíhá nějaká bitva, kterou my nevidíme. Nebo vidíme? Vidíme. Jenom musíme odpauzovat. No oni to neblokujou, oni to bombardujou. No jasně. A nešme tu... To mi je asi úplně jedno, teďka tohle to. Přímě. To mi je taky úplně jedno. Já potřebuji minerály. Což znamená, že si vezmeme... sektory. A vybrakujeme, co se dá vybrakovat. Třeba tenhle sektor. Dík. Jak to, že opiře nemůžu dát? To blbnu, můžu. Tak, užijte si to. Kolik máme? 30 tisíc. Yes, díky. Tak, a to z... Sildajani claimujou Ival. No, teď se na mě vrhají všichni tyhle zuby nechty. To jsou Sildajani. Co tady dělají? Nevím, ale jdu se na ně podívat. Přátelská flotila. Přátelská flotila. 39 tisíc nad Funkan. Tady. OK, takže oni mají na... Hedesu, 86 tisícovou. Úplně jako asi nedávám. Tohle s tom. Jo, tady stavíme dost ještě. Tady nestavíme nic. Ale díl byl takový rozlučkový. Nejvíc, kam jsme se rozšířili, bylo až sem, že jo, takhle. Pak nám to Mongolové tady vzali. By bylo dobrý, kdybychom se ještě někom, jako s někým spojili na závěr. Třeba, ale nikdo nás nemá rád. Nikdo nás nemá rád. Nebo minimálně z těch, kteří by měli aspoň nějakou šanci... Proti, kdybychom se spojili. Building status ruined. Míčej tady. Psychic. Fuj. Můžeme zkusit mír, ale to budou chtít, abychom jim vzdali... abychom se vzdali těch území, které máme, že jo.
Escort, Battlecruise, Colossus, Titan, Cleanser Class, 17,5 tisíce, Titan za 13 400. Počkej, jak to, že já můžu postavit? Testovací. Můžeme... Titan, super. Můžeme třeba říci tady našim drahým Jazgavazanům... Ne, protože my nemáme... Tady není něco jako konfederace. Teda aspoň já to myslím, že nemám v rámci... Traditions. Tady ne? Tak kde to ničí? Na Hedusu. Jop, tady to ničí. A možná ještě někde. Nad Funkan se tady projíždí. Se divím, že oni se k ním nepřidali. To by bylo typický pro Nad Funkan. Hele, kde zas, proboha, 39 tisíc, je tady. Zůstaňte na Talandře, ta flotila je zůstane na Talandře, dobré, ideální. My se postavíme týhle flotile, 85 tisíc, no nevím, kam jedete ty vole? Neříkej, že jedu na sebevražednou akci, misi. Yep, fleet size too big, to je přesně, co jsem se bál. A to je škoda, to je dvojka, že jo, jasný. Vidím já tady někde jako, z čeho je to složený, battleship, korvety, 18 korvet, ty vole, já tam mám 18 korvet v té flotile. Tak, nebo v té flotile, to je masakr. Dá se to takhle jako, to je disband, to úplně jako nechci. Můžu říct, to je inteligentní. Jo. Byste mohli třeba letět sem. Mimochodem, kde se vyhýbáme? Jo, zde. A už se blíží na Šulmak. Co to je? 57 800. Bychom se teoreticky mohli ubránit, jako. Co to je? Battleship. OK. Kolik to má? 10 000. Bychom se mohli ubránit, kdyby zautočili. A oni nezautočí, oni jsou sraby. Jenom na Vistral. Fuck. Je potřebu nalákat, aby zautočili, ale oni nezautočí nikdy. Titána potřebuju, Titána, kde je Titán, tohle je Titán. Dík, a to má 138, takže tam můžu prdnout ještě jednu battleship. Jep. A je to 140, výborně, tebe prdneme třeba semhlec. Tak a tebe vrátíme teda semhlec. Máme teda tak druhou flotilu.
síle 35 600. To je asi tak jako všechno, co dáme dohromady teďka. A pak máme 1700 a tohle je kolik? Tohle je 7300 ty korvety a ty korvety budou... Co není konektováno do toho? Co mi rozkonektnul ten parchant? Jo, Hedus. Ne, tyhle ty. To je šmejt. Tohle už taky nejde do flotily. Kolik nám zbývá? 126 a máme tady... Battleshipu tam dáme určitě a... Sirius anebo Vase. Vase. Tak. Tady máme 35 tisíc. Jsme minus 500. To je krásný. Plus 60 jenom. Shit. Kde zase? Jo, construction ship tady. OK. Station sustaining damage. Jo, to je tady. Construction project concluded. Jo, to je zase ten, tady. Byrokracie, a kde to je? Jo, to je ta nová planeta tady. A Ježíš Maria, to mě asi úplně nezajímá teďka. Jsme ve všem, jsme v mínusu. A přicházíme o planety. Jo, protože my, jo, aha, my ještě vlastně přicházíme o planety, proto jsme v mínusu, jasný. A, OK. Máme dohromady 46 tisíc, 47 tisíc. Největší flotile, jakou kdy Human Stellar Republic vidělo. Dá se tady nějak jako říct, hele, jak v tom, v Total War. Hele, spojenče, zaútoč na něho. Je tady něco takového jako? Mám takový pocit, že úplně ne. Dobrá, my se vydáme na Gatanu a uvidíme, jestli nalákáme. A oni mi nabízejí energy kredity, minerály a jo, výborně, děkuji vám. Vidíš, že jsem v háji už, tak mi to pro jistotu nabízejí a... Proč to nejde transfernout? No, tak teď to jde. Předtím to nešlo. OK. Jdem. Kde jsme zase někoho objevili? Čí to je tohle? Endoranu, to je naše. Jo, Endoranu, OK. Jsou battlecruisery jenom tohle. Battlecruiser to je jako battleship. Předpokládám. Ale mají úplně stokrát lepší vybavení, než máme my. My nemůžeme... What the hell, kde se tady vzali? Prostě z ničeho nic se tady objevili. No, z ničeho nic, protože tady červí... Jo, oni šli přes... Oni mě skřípnou tady, že se vydali.
nejsou v pohybu. Zajímavé. Už se objevujou, mimochodem. Do boje! Paul! Piu. Rip. Rip Human Stellar Republic. Tady náš titán. Statečný odpor. Velká to bitva. Ne, to není diskotéka, to jsou jenom naše prchající lodě. Žhavý FTL pohon a prchají. Jsou ty korvety, no. Jo, a tady máme zničený křížník asi, nebo battleship, nebo něco. Jo, battleship. Jo, battleship taky zdrhá. Zůstal titán. A ještě jedna battleship tam zůstala. Druhá. Ta je zničená. Jo, a je po bitvě. Admirál Song Kong. My jsme jim skoro nic moc neudělali. A minus 3000, jasně, proč ne. Přišli jsme o 12 korvet, to je v pořádku. O 5 bitevních lodí, shit. Jednoho křižníka. Ty krása, my jsme... Počkej, jo, a co oni? Jo, oni nepřišli ani oni. Haha. Oni dělají damage to hull strašně velký, my děláme jenom 101%, ale oni dělají 114, armor 149, my jenom 86, 109 děláme štítům, oni vůbec štítům nedělají damage. Bychom se měli naštítovat úplně maximálně, jet na štíty. Kdybychom teda ještě hráli dál, ale problém je tohle, že dělají velkou damage hullu. Psionický kádr, ty vole, což je. 6,75 až 13,5 damage. My máme 3,6. Tohle jsou Mongolové. Nejsou Mongolové, tohle to jsou... to jsou... Oraj z Hvězdní brány. Úplně. No, to je 98 tisícová, to nemáme vůbec sebe menší šanci. Takže jo, ale já nevím, tady asi nemá úplně smysl něco dál řešit, tohle to je. Jo. Výborně, teď okupujou i planetu. Tch, 24 tisíc. 5,7 tisíc. To je 24 tisíce, co pro boha. Eterno Titan 24. To je těžký, když on má jednu loď, která je stejně silná jako celá moje flotila. Počkej. Ano. Teď uvidíme, jak zautočí na zemi. Ne, oni jdou na tu červí díru, aha. Oni nezautočí na zemi. Škoda. Dobrá, no. Tak tohle bylo apokalyps. Měli jsme slušnou... Zkusíme... Aby jsme neskončili v troskách. Schválně. Kde jsou ty parchanti? Tady. Doctrinal Enforcers. Oni jsou fialoví, oni to není normální frakce. Sue for peace. Settle status quo. Ha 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 ha.
No jo, no, máš pravdu, no, prohrávám tuhle válku. Ne, oprava, prohrál jsem. What the hell is this? To je Colossus Cleanser. To je ničitel planet, ne? Asi jo. Asi to bude něco takovýho. Jo. To je taky škoda, že jsme se k tomu nedostali. Tohle, prosím, pěkně bylo... Stellaris. Sildajeni vedou válku s Nadfankanem? Ne. OK. Tohle byl Stellaris. Takhle jsme dopadli. Human Stellar Republic. Jazgavazu. No, nevyhýbá se to, tady bojujou ještě. Tady ukrajujou, tady mě ukrojili, tady ukrajujou. Prostě nás... To je hnusno. To bych třeba upřímně... Nevím, jestli to tam je nastavený, ale tohle bych docela rád zadal jako volbu, že to tam nechci. Na jednu stranu je to fajn, ale když člověk ví, jako co ho čeká. Třeba teďka při nějaký další kampani nebo nějaký další hře už jako člověk tak nějak bude vědět, ale já třeba nechci hrát, že jo, na vojenskou sílu. Já chci být třeba, jak jsem chtěl být, jako nějaký spíš politicky nebo obchodně nebo něco. A jak s nima můžu pak jako bojovat nebo soupeři nebo měřit se vůbec? Nemám šanci, že jo? Tohle by mělo být volitelný. Deep Space Constructor. Deep Space Constructor status. Destroy. Ten se ani nestačil otočit. Jo, takže... To jsme projeli. A výzkum dokončen, paráda. Je, super, co je tam znovu za výzkum? Energy kredity plus 5%, to je hezký. Mhm. Jump drive. To je nový? Wow. To bylo Stellaris Apocalypse, to byla skutečná apokalypsa teda, možná jako opravdu to tak jako je. Touhle dobou, asi když tohle video vychází, vy už jste viděli asi nějaký díl, nebo sledujete Stellaris Megacorp. Novou sérii. A jo. Hezká série, dlouhých x dílů. Stali jsme se celkem daleko. Ale pak přišel Yondar. Mongoli jsme ještě zvládli, ale tohle už bylo nemožný ani... Asi ani ve snu, jako... Těch flotil, kolik mají, že jo, a my... Já si myslím, že ani kdybychom všechny, co jsme měli, dali dohromady, tak neporazím tu jejich třeba... Tady, co byla těch 90 tisíc, tak bych ji neporazil. Jo. Hold. Asi jsem byl moc zaostalej a měli jsme nějak víc se vyvíjet, nevím. Tak to je vše, přátelé, to je konec. Tím končí Stellaris Apocalypse. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali celou tuhle sérii, že jste sledovali Stellaris a že třeba budete sledovat i dále novou sérii Megacorp. A jo, další výzkum. Another day, another series. Mějte se moc hezky. My se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.